naší školy na Besíce, kterou jsme si pro vás připravili. Den matek je krásným a významným svátkem, kterým chceme poděkovat svým maminkám za to, že nás mají rádi a jak se o nás starají. Zároveň jim chceme popřát mnoho zdraví, štěstí, klidu a pohody. Program zahájí naši nejmladší kamarádi, děti z mateřské školy. Přejeme vám hezkou zábavu. Yeah.
můžete. H, B, kočka spadla, má dvě nohy, opěla dva, má jehinek, halka, Hanička, háčko, to je židlička. Každý rozezdá, vítr chytá ticho do koše, šástá volá Rudoše. Má místo čapky tečku, vykukuje na kopečku, Ivan i má projegrači, v každém slově se mu vračí. Jenda Juka za bukem, Janku jené jeníku, jestli soutit na líku. Trošku rudas.
deskou nemá nic. Chce si popouky, ale by chtěla je opouky. Petře, Pavle, Jakope, kdo jim tu dnu vykope. Seděla sojka na stráži, strážila, co v lese překáží. Křičela na silu i sávu, že jí s šlapou trávu. Žalala žuka rána, kdy u ní byla brána. Sežu, žádný život nemá, jí bych důta než vylela. Díváte na mě, jasný, ukazuju. První písnička je jedna, dvě pomzadé. Můžeme to pustit. Hlasitěj, může být. Ještě. Thank you.
Musíš se podívat, tak opatrně lezeš pod tím opuštěný žen.